A jak všichni tady stavíko, vítáme se dneska tady s novým unicorním skinem, koukněte na ní, jak jsem pěkná. Ale vítáme se tady dneska s Esikou, která už tady běží se svou pleškou a my jdeme společně spolu něco rád. Vybrala to Esiku, je to nějaká hra se psem, nebo co? To je jediný, co zatím vím, takže jdeme na to. Jinak všechny zdravím. A jo, já teda, jak říkám, nejsem pes. Ona se běží! Víme, ona tam tady běží! Dělej! Kámo, co? Co? Já jsem špatně domů, já chtěl k tobě. Já nemůžu k tobě, hel, tak já jdu sem. Já mám vlastní boudu, já jsem pes. No jasně, já mám vlastní boudu. No já jsem... Oh, co? Já jsem fakt pes. Já jsem tvůj dog. Můj dog. Já jsem tvůj dog. Kámo, tam lezla nějaká růžovka. Pse, běž. Kámo. Já z toho psa nikdy nezbavím. Já byla pes v minulosti a už teď jsem pes. To mě poděl. To mě poděl, pes běží. Ty vole, já nejsem moc chytrý pes, já jsem pes, který šel na špatnou barvu. Ještě bírá pes. Poznání barvy. To si dělá prdel. Tvůj pes je prostě nějaký barvoslepej. Já jsem štěkla. Esíku, můžu ti něco říct, já se to psa nikdy nezbavím, já chci být jako tajný unicorn. Ale já jsem prostě pořád pes. To je tvoje první video a poslední, kde jsi pes. Jo, první poslední video, přesně. Takže tady může jít pes, takže tam běž, já tam nemůžu. A jo, tady jdu pro psy. Ano. Pes to zmáčko, dobrá práce, poslušně. Sisko. Ano. Ne, já jsem štěkla, tebe to zabilo. Promiň, Esí. Já jsem nemůžu na tebe štěkat. Jdeme. Teď jsem byl štěkla, ano. Jdeme. Já jsem poslušný pes. Já si myslím, že jako dobrá skoč. Ji vezmeme a já ji tam přitáhnu normálně. Přitáhni mě. Tak nevadí. Prostě máme moc krátký vodítko. Jdeme. Pojď běž, ale ano. Běžím, skoči. No já jsem náhodou poslušný pes. Skočím. Jo, já jdu na svůj červenou. Tady máš na to červené, musíš jít. Jo, já nemůžu, já jsem tady chudák zaseklý pes. Hledám Esíka. Hledám moji plešku. Kámo, je tam nějaký banán, já tam mám banány. A babu, jo, to musím si kupovat, tak to nechci. Já tam můžu skočit, jo, skočila, to nepotřebuji. Já jsem to hekla. Jo, takže to zapla, tak to bylo trapný, tohle nikdo neviděl. Mě spadlo, ne, ty mě eliminuješ, já tě přitáhnu zpátky. Táhnu tě zpátky. Ale reálně tady. Já jsem strašně, to je nefér, já jsem pomalejší, já jsem pes a běhá pomalejší než člověk, než ty, než plešatá Esiko. Jsi můj páníček. No to zase dej, tak to ne. Tak to zase brzíme. Já nechci. No jako vzala jsi mě tady na vodítko, nepadej mi. Jsem na špagetě. To je vodítko z Ostravy. Z té Ostravy jsme spadli, hej. Když řekneš Ostravaně, tak spadneš. Kamo, já jsem to chtěla trošku stihnout, jo, ale jakože... Já myslím, že pes neví, kdy má skákat, jak vidím. Jdeme znovu. Tak, teď to půjde. No, co dělá? Hej, ale to... Ona mě schodila nějaká seniorka, nějaká babička mě schodila. Tak se krotím tím ocáskem, já vím, že to byla ty. Úplně spokojený pes. No, není moc spokojený, když nemá jídlo. Jo, turist, sorry. Ježiš, já nemůžu tam mít, co štěkáš. To bude navždy. A teď jsem lítající pes. Lítající pes. Jak jsi mě přitáhla úplně ta Esiko. Koukejte, jak si mě Esiko přitahuje. Ne, protože potřebujeme trošku, aby si byla rychlejší. Já mám kostičku na tom, já mám obojek s kostičkou. No nic, jdem dál. Máš obojek? Já ho tak nejdem dál. Ano, já mám obojek. Máš obojek. Já mám obojek od tebe, od toho vodítka. Jako ne, prosím to ani neříkej, jo? Já si moc pamatuju, já si dobře pamatuju, co se stalo. A všichni, kdo to ví, tak ježiš. Co se stalo, vole? To je z toho obojku. To je z toho obojku. Kamo, ale to není vodítko, to je špageta. Je nějaká paní, mě taky určitě schodila paní. Mě tady použila 49 robuxů na to, aby mě schodil někdo. Počkej, to jsi jako nedělala srandu, to bylo for real. Ne, ta seniorka, ta seniorka je za námi, no to ne. Ta seniorka je za námi, jdeme, vole, jdeme. Běž kámo, tam, ta seniorka nás nedožene, mi to nezajímá. Ta seniorka nás nemůže, kámo, já nemůžu dál skakat, ty mě držíš pod vodítkem. Nemůžu jít dál. Běž! Joha, já tě musím táhnout, já běžím. Můžu? Kde seš? Ano, už můžeš. Tady pojď! Ježiši, tak tady musí být spolupráce. Ježiši, já spolupráce. Tým, no ale jsem víc týmový hráč než nějaký Ostravánoš. Počkej, kam jako sem, tady. A kam teď? Plesky sem, tady. Tady, ano. Vrať se. Vracím se. Tady, naviguj mě, tudy, OK. Teď tudy a tady to zmáčkneme.
A kam Já teď? jsem lepší. Ne, sorry, musíme spát. Aha! Jsem. Taška nemí navigovat. I? Vracíme se, Ale pes se zasekl. Vracím se. Že jsem Tady, tudy, pojď. tudy, ano. Tady rovně. Ano, Zatoč. a tady, dobře ty. Leskni a hned pojď. Se to Seniorka nás dožene. To vole, nesmí Zaprkná. nás dohnat ta seniorka. Pojď. Dobře? Tady, jo, asi jo. Teď jenom to tady Ano, obejdeš. běžím. A dobrá práce, pojď, trošku přidej rychle. Běžím, vole, běžím. A běžíme. Ta Normálně seniorka nás ta dožene. seniorka nesmí nás prostě dohnat. Ta seniorka nás ještě něco A to pošle. nechceš. Já ti říkám, že ta seniorka nás ještě něco pošle, já to cítím v kostech. No na mě něco poslala. A mě zase Myško. mě někdo odpinkl. Ta seniorka je tady. Já tě přitahuju. Tak přidej do toho tempa. Jenže já ti nemůžu přitáhnout, já ti přitáhnu Ečkem, to nejde. To se... Je tady seniorka. Je tady. Ty vole. Tady. Ona mě sežrala. Ona mě kradla. Já si dobře jíma Dělej, trošku přidej. Dělej. Ona mě mouchla hojí, tou chojící, nebo co to je ta seniorka. Ona už jde po mně. Tak to nechceš. To nejde tady, to nefunguje tady. Já jsem tě taky měla Nás přitáhnout. dohnala seniorka. Si Nejde děláš přitáhneš, srandu. to nejde přitáhnout, já jsem tě taky chtěla přitáhnout, to nejde. Musíme znova. Ty vole, ta seniorka, to je nějaká ostravánka. Ty vole. Fiško, tak znova musíme. Jdeme Nás znova. dohnala. Nás dohnala seniorka. To nesmíme někomu říct. Já nemůžu. Co stane v tajnosti, jo? Ticho! Někdy nás No, no, to dohnala nevím. seniorka, tak trapný pes nejsem, já musím být tak dobrý pes, vole, No. že skáču o 106, že normálně, já běžím, já běžím. Pojď fiš! Kde je ta fiš, vole? Já tě přitáhnu. Ona tam spadla, vole. Dělej, přitáhni Já mě, se běž. snažím, vole. On to nejde ti přitáhnout, já nemůžu, ty jsi mě zasekla, já nemůžu jít dál. Běž. Je to seniorka! Běž. Že to nejde, ty mě táhneš do zpátky, vole. Ale musíš tě přitáhnout. Jo, to nejde tě přitáhnout. Ale jde však, je vytahuješ. No dělej, už jsem nahoře. A dost, už jsi skoro mě vytáhla, dělej. Já tahám, vole, to kovačka Ečko 106, ty vole. Ty nás přeběhla, vole, dělej, vole, kde seš, ty špageto? Kde je špageta dlouhá, až jak jsi tady měla bejt? Neříkej mi, to pořád lezeš nahoru. Jo. A jo, tady seš, ještě vidím. Ta špageta má 100 kilometrů, vole. Můžeš vlézt, ta seniorka je v prdelu, už se dáme někde, vole, můžeš vlézt. Kámo, to nemůže být tak dlouhý. Ona umřela. Já na to nemám. Myslím, že se znova sedím, přeběhla. Ty vole, seniorka. Nepadej, tady ti nemůžu přitáhnout. No já to doskáču bez tebe. Tak nedoskáču, já nemůžu skáčet, že mě to stáhne dolů. Vyško, ta seniorka je před náma, tak šup. Tak skákej nějak perfektně, ne? Já se snažím skákat perfektněji, než kdykoliv předtím. No Jsem tak jenom skákej. pes, já jsem pouze pes. Běžím. A prosím, nepadej, prosím. Já věděl, že jsem to dala. Šikovná. Oh. Ty máš dolešek, já mám hořešek, ne? Vyško! Co děláš, jak já bez tebe nemůžu jít? Ta seniorka tam umřela. Tak jdeme znova. Hop, hop, Už to nedává. teď to dáme pleší. Spojíme sílu psa a plešky. Ty vole! Vole! To je takový... A pošprny až na aleješce mám. Ty vole, jaký big man tady. Big Man, hlavně, že to není Buchtman. Je to Jdeme! nějaký fialový big man, vole. My to změnili kvůli mě. Jdeme, já jdu, jsi jí první? Ti první, nesmí naraz. Ale jak běžel, jak pes. Nevěřím! Nevěřím! Ale my jsme nesměli jít naraz. Jo, tady jsme, tady je doma cesta, vole, akorát úzká. No však. Slepej pes, jsem slepej pes. Musíš mít brýle. Mají psi brýle? Aha. Víško, ty běha... Co to bylo? On mě praskl, ten big man. No, to stojí 19 robuxů, vole. A ty chodíš nějak rychle na těch tenkých. Ne, Ty chodíš jak baletka, vole. jo. To umíš, vole.
Baletka. Já jsem ryba, ne baletka. Myslíš, že jako ryby umí dělat balet? Nebo ty víš, jako možná, jo. Ty chodíš vole, nějaká vole gymnastka, hezky vole, já bych hnedka spadla vole. Vole jo, vole, já tam tu vole, a já jsem nějaká, já chodím vole nějaký plachtan vole. Si kotajně dělá balet. Já si myslím, že tohle jako, že to stačilo. Takhle první epizodka. Taky si myslím. Taky vás děkuji za shlednutí tohoto videa. Budu rád, když necháte like, komentář nebo odběr. A budu dejte like. Mě dejte like. Jessica blok. Ty plešky malý. Ježiš, mě zase schodili. Jasně, já si tě přitáhnu na konec videa. Ještě moc děkuju za shlednutí. Ještě moc děkuju za shlednutí tohoto videa. Se nás těšit u příštího videa. Zatím ahojky. Fake, bude to mýho videa. Nebede obou. Tak jo, papa.